spal celou noc, víte, já mám, trpím na migrénu, tak jo. No, hole, pohodě, já musím do práce, tak jestli byste teda se do toho dal. Jednička. Promiňte. No, asi zřejmě. Někde. Já jsem si tady koupil hračku, jestli jste... To byl vtip. Jo, tak vtip. Co máme? Aj. To je takový, samozřejmě. Takový žert, takový, to já vždycky tady takhle, takže no. To máme, fajn. Já to nacvakám ještě tady do počítače teda. No, budete moc... No. Ještě, tak to už... No, výborně, tak to už ten... Máte rád si vína? Milám si vína! Potřebujete jak pomoct, Petře? Já se to snažím tady trošku zpříjemnit pro nás dva.